Přímém záběru. Ne. Tam 3 metry od sebe. Božralové. Ono přece si tam musíte přijít. Jasně. Jo, do žaludku. Zatáhni za toho. Ale Já jsem se stavil na to, na benzínce a tam... Říkal ten aviákoze. O ty vole. To je to. to mám 5krát zbytý tam. Ale čité auto. Že to máš to nezmokne. A mně se nic nedáví. To je ideální počasí. To jo. To je lepší, že si asi nemohli. Jen si to vence možná se 40 stupňů se kravení. Už se možná, že ne. Provírej, natoč to. On neříkal, že nechce. On říkal, že si musí nechat čas na rozmyšlení. Ale jaký má metr? Ježíš, ten metr na hovno. To dělal Máš na ty kapry metr, jo. Jsi měl tý pásmo nějak. No, mám je to. Mladí neskušení. Proč to kurva já to budu dekorovat? Tak já tě musím vyvítat. Tady to má. Ale. Jo, takovýhle. Tady máš vizitku. Tak. To je dobrý. Hezký. No jo, konečně to má oficiální nádech. A teď počkáme do starostu. Ale být, aby to byla bublinka. Aby byla bublinka. Tak, tady, já měl svátek. Hele, tohle. Nemu to tak. Vyba přijeli bol. Pak to bude měřit, ty vole. Já už byl vzhůru, no tak musíte asi dětko. Ještě drobé, ještě musíte. Aby jsme ho taky popasovali. Dobrý, díky. Aby jsme taky popásli. Čau. Čau. Pane Hermano, to zahájí. Ale už je starosta. Čau. Prej, rybu nemá nikdo, ale chvastají už prej všichni. Chyba si na to přišla, prosím. Na takovouhle kravinu, že prostě... Táhle ten zapovídá. To taky nevěř, to má na starosti starý kolega Pavel. Takže, vážený pane starosto, kde jste? Pojďte blíž. Takže dnes je ten neobyčejně velký den, na který jsme čekali a doufali, že se splní. Je 1.7.2006 a rybník Hejtmánek je v plné své kráse, vyčištěn, opět napuštěn a je plný zdravých ryb. Za toto dílo, které není nepřehlédnutelné, vám moc děkujeme. Zvlášť za přidanou pomocnou ruku a za finanční podporu, bez které by toto vodní dílo vypadalo úplně jinak. Je vidět, že lidé, se kterými se dá mluvit, ještě nevymřeli. A jako dar na oplátku naší společnosti bychom vám chtěli nabídnout čestné členství a užívání všech výhod, které toto sdružení má. Díky přijímám. A samozřejmě je to především vaše zásluha, že se to povedlo. Protože bez vás bych neměl úvahu se do toho pustit. No, my moc děkujeme. Takže, protože většina z nás není žádný pasovaný rybář, tak musíme provést nějaký pasování. Máme jednoho pasovaného rybáře a to je pan Pavel Nejedlý, který je pasován z Zběrovské vody. Takže ten napasuje mě na rybáře a já napasuju ty ostatní na rybáře. Prostě, takže přistoupíme k pasování. Co chceš to? Takže k pasování na rybáře dostanou všichni takovýhle glejdy.
Vzadu dostanou pravidla pro lov tady na tom rybníce a mezi tím je strčený úlovkový lístek. Jo. Dostane to každý i čestný člen. A pasování na rybáře. Jménem prava rybářského cechu velmi váženého jmenuji vás tímto dnem pasovaným rybářem. Štiky, candáti a kapři jsou teď vaši rodní bratři. Vodních čochtan v Turánu vzal vás pod svou ochranu. Tento den v paměti mějte, Petra s námi uctívejte, neboť on je s Krčínem, naším velkým patronem. V Kařeských vodách léta páně 2006. Krásný. Každý se popřete o zábradlí a budete čumět kaprovi do očí, jo? Každý bude čumět kaprovi do očí a vybere si toho svýho. Já bych tam nespadl, Jardo. Já se držím. Voda musí být. Pasuju tě předákem a potom ti předám pasovací právo. Jau. Petru zdár. Petru zdár. Tak vyvolávej. Takže já vyvolávám pana Miroslava Dvořáčka. A ti nevypadne ta flaška. Byl před tebou Libor Kapalíny, ale ten ještě nepřišel. Sundej si tu vestu aspoň. Aby si nestratil tu flašku, co budeš pak A nebo trenýrky si sundej. Pasuju tě rybářem na rybníce Hejtmánek a při lilých vodách. Přitláč. A jedu na hlavu. S tou sekírkou. Převezmi pasovací glejt. Bravo! Ty můžeš chodit, jo? Máš jolita na prdeli. Já hned druhý. Já jsem byl vždycky ve škole. Druhý, třetí. Jiří Foltýne, pasuju tě. Šetřikou vodou. Máte Hejtmánko a při lilých vodách. Pokrej vůbec. Jo, ne, a jako on? Nečuměl do ryby, do vody. Jo, malou předně, viď? Děkuji. Václav Hrabák. Ještě, že ne, zepředu to vypadalo. Václave, pasuj tě rybářem na Hejtmánku a při lilých vodách. To se ani necítil. A máme tu Vladimíra Kasíka. Lehkoživka. Toho jednou pakou. Láďo, pasuju tě na rybáře na Hejtmánku. A máme tu Martina Kincla. To stiskej pořádně. Ať vás nevožírá. Martine, pasuju tě. Pasuju tě na rybáře na Hejtmánku. Děje se na kapra a při lilých vodách. Ježíš, ten blbě čumí na toho kapra. To radši zalez pod vodu, ten kapr. Petr Kincl junior. Kde je Petr Kincl junior? Petře, pasuju tě na rybáře na Hejtmánku a při lilých vodách. Josef Koudelka, ten tu není. Odkládáme ho. A je tu Zdeněk Koudelka. Zdeňku, pasuju tě na rybáře, i když jsi velký rybář, ale hejtmánek nemáš. Rudolf Kožnár. Rudolf, pasuju tě na rybáře, hejtmánku a při lilých vodách. Martin Kratochvíl. Martin, pěkně si vystrčil, pasuju tě na rybáře.
Na hejtmánku a přilehlých vodách. Ale už je ale bude posranej, jo. Jiří Krofta junior. Takový nářez Tak, Jirko. ještě nedostal. Tak tě pasu na rybáře. Takový nářez si ještě nedostal. Trochu vody musí být. Dobrý, pojď sem. Václav Krofta. Táta si to slouží taky za vysvětlení, viď? Tak Vašku, pasu tě na rybáře, hejtmánko a přilehlých vodách. Chtělo by to větší předkolo. Toho nemám látě, Maro. Georgios Manios Maneigoges. To si chtěl říct poštář. Pasu tě na rybáře, na hejtmánku a přilehlých vodách. No, přitlač. Pavel Nejedlý. Pasovaný rybář není na pražských vodách, takže musí je přepasovaný. Já jdu do ty kšandy. Ale mu ježně. Takže pasovanýho rybáře pasuju ještě na hejtmánek. Ale viděl jsem kapra. Tomáš velký, co se vrát? Tomáš Nejedlý. Takže Tomáši, pasuju tě na rybáře, na hejtmánku a přilehlých vodách. František Penkala. Takže Frantíku, trošku tě propláchnem, pasuju tě na rybáře, na hejtmánku a přilehlých vodách. Martin Polák. Takže Martine, pasuju tě na rybáře, na hejtmánku a přilehlých vodách. Máš to mokrý? Ale má. Pavel Pražský. Takže pasuju tě na rybáře, na hejtmánku a přilehlých vodách. Málo jsem tě namočil. Musím tě víc přetáhnout. Václav Prošek. Takže Václave, pasuju tě na rybáře, na hejtmánku a přilehlých vodách. Tak si stáhnul mikinu, ale víš. Josef Schindler. Ale jak je sláží zelený. Takže Pepíko, pasuju tě na rybáře, na hejtmánku a přilehlých vodách. Miroslav Šlapák. Budou. Míro, nešej na tu zábradlí ještě natřený. Na hejtmánku a přilehlých vodách. Málo si se předklonil. A zapomněl jsem na někoho. Nezapomněl. Takže byl bych rád, kdybyste jeden po druhém přišli a vylosovali si místo, který zaujmete při dnešním rybolovu. Pasovací práva musím odevzdat Pavlu. Pavlovi. Děkujeme, nezlomili jsme ho, je použitelný. Takže kdybyste přišli jeden po druhém a vytáhli si tady lístek, je to úplně jedno. Jiříku, ty můžeš jít, protože my tam máme přidělený už. Přisadí. Takže jednotka, vy máte jednotku šestku, jo? Hostové můžou jít, protože mají Ale máš. A ta jednotka šestka tady zůstala v tom? Ne, nezůstala, mám jí v kapse. Takže pánové, pojďte si losovat. Takže my s Jiříkem můžeme jít, jo? My nedostaneme. Jiříku, pojď. Vy můžete jít, já si vemu, co
Není nás tolik, jako je pozic, takže potom se to může... To je na rohu. Tak Zdenko, ty jsi vedoucí závodník. No, na druhou stránku já si myslím, že na takhle velkou obec, jako jsme my, že se sejde tolik lidí na zahájení. To je pěkný. Takže je to pěkný, jo. Já jsem spokojený, vole. A jsem hrozně rád. Jak nalitý rybář. Nechal jsi tam místo toho, aby chytal.